Čaute lidi, tohle je zkouškový let's play. Máme tu postavu Pripyat na světě 17, to je můj primární svět, mám tam víceméně skoro všechny účty. Mám tam svůj největší účet, Ericsson. A to už jsem točil první let's play asi tak 2 roky zpátky, ale ta kvalita nebyla nic moc, což neříkám, že teďka je, ale předtím to bylo fakt hrozný, počítač se mi sekal, sotva jsem tam něco ukázal. 2 hodiny jsem strávil tím, že jsem klikal na zbrojírnu a čvaral fot, jak se mi to sekalo. Takže to zkouším teďka. Už mám naklikanou hospodu všechno, už mi všude běží lítka. Já vám ještě ukážu toho Dixna. A když jsem natáčel ten první let's play, tak to byl nějaký level 90, kolem 100. A teďka vlastně jsem začal hrát, tady máte, jsem začal hrát zase v 2014. Už je starý ten účet asi v 2013 nějak takhle. A teďka jsem začal hrát zase po roční pauze. A postoupil jsem asi 10 levelů. Ještě tu mám pár účtů. Čekejte. Tu mám ještě Prize, ten má 2 postava, má 40, tam mám cech. Mám tam tyhle 2 postavy, jsou taky moje, akorát je asi prodám, protože za ně nehraju, nebaví mě to hrát, takže asi takhle. Já si ještě snížím zvuky, takže mi to tady řve. Řve mi to tady nehorázně. Level up. Tak aspoň něco na tom videu ukážu. Tak podíváme se ještě na pevnost, jak to tady máme. To už mám postavený, tak můžeme rovnou máme hledat. Vylepšíme zatím, to máme na 2, tak to dáme vylepšit. My to seberem. Tak. Podíváme se ještě na toho Demonka. Tam už mi taky běží lítka. To je taky 4, taky v cechu. Mimochodem, všechny tady ty cechy, co tady ukazuju, tak kdybyste někdo hrál na tom světě, chtěl byste do cechu, napište mi, vezmu vás okamžitě, chci to rozjet. Po dlouhé době zase. Tady už vlastně, sakra. Tady ještě nemám pevnost, tady už není nic k vidění, takže ještě vám můžu ukázat, to je asi všechno. No, tak tohle byl jen takový zkouškový záznam a ještě se s tím trošku pohraju a uvidíme se příště. Čus.